Protože jeden byl sežral, že jo, náš pes. Říkala, že přijede, jo? Nevím. Říkala, že má hodně práce, tak nevím. Masáž. Asi úplně Měla si dobrou. Ti zase když tam potom tady řeknu. Děkuju. Už mě toho naložila. Ty na to vždycky jaký naložíš. A ty na to naložíš. Jo. Pepi. Ještě ty teďka stárky.